době šíleného světa kolem, navíc svíraného pandemii, která tak říkajíc zasahla každého z nás, se dnes může sevřít opravdu cokoliv. Toto je jedna z našich nejvýraznějších českých, nebo ještě lépe řečeno československých, jak předlistopadových, tak i polistopadových osobností, které známe. Jeden z nejtalentovanějších, či též nejuznávanějších českých muzikantů. Vynikající skladatel hudby, pro film, divadlo nebo i prestižní pavilony na světových výstavištích. Držitel řádu Bílého dvojkříže, politik mimochodem také nominovaný na Nobelovu cenu míru, který od nás vyhnal Rudou armádu, a člověk, který pro některé z nás hlavně založil Pražský výběr. Ano, to je skutečně pan Michael Kocáb. Asi se ptáte, co se mu to vlastně stalo. Jak je tohle možné? Jak se takto schopný, vzdělaný a naší společnosti etablovaný člověk může dostat do takovéto situace? S něčím snad nesouhlasil? Proti něčemu či někomu se vzepřel? Nebo snad jen neměl na ulici roušku? Michael, Victory Show.